Tak Václave, postup do druhého kola, i když teda byla to pořádná divočina, stálo to hodně sil? Jo, stálo to hodně sil. Měl jsem 5-1 v prvním setu, pak to Roman stáhl na 5-4, doserviroval jsem to a ve druhém setu se opakovalo úplně to stejný. Měl jsem zase 5-1, ale tam už jsem to nezvládl. Měl jsem 5-2 servis, 5-4 servis, nezahrál jsem tam moc dobře. Prohrál jsem ten set 5-7, úplně jsem to tam nezvládl psychicky. A třetí set už byla taková loterie, bylo to podle mě o tom, kdo zvládne začátek. Zase 1-1 jsem obrejkl takovým zvláštním gamem, bylo tam hodně takových výměn na síti, takových kraťasy lobby. Zvládl jsem tady ten game a pak už jsem si věřil, pak už jsem to dohrál na 6-2 docela bez problému. Co bylo špatně v koncovkách prvních dvou setů? Nevím, první setu jsem to podcenil trochu, jsem to podcenil hlavě. Roman taky z začátku mě nebyl 100% na nohách, že byl takový pomalejší, tak jsem myslel, že to bude v pohodě. A druhý set, spíš takový opak podcenění, že jsem si kladl na sebe, že jsem to v první setu podcenil, abych to ve druhém neudělal a udělal jsem to, spíš jsem udělal chyby, no, zbytečný. Co říkáte na počasí? Na začátku se schylovalo k dešti, pak velký vítr a nakonec sluníčko. No určitě nepříjemný to bylo, no. Hlavně fakt bylo, že začátku byla fakt velká zima a pak najednou se hodně oteplilo, tak jsem z toho byl takový, trošku se mi motala hlava, bylo to nepříjemný. V dalším kole vás čeká mladíček, 19-letý teenager Lukáš Vejvara. Víte o něm nějaké informace? Hrál jsem s ním letos, hrál na rozehrání jeden český turnaj a hrál jsem s ním ve druhém kole, bylo to na 3 sety, hrál moc dobře, takže určitě těžký zápas. Na turnaj jste nasazený jako číslo 5, tak jaké jsou vaše cíle? Cíle, minulý týden jsem skračoval, takže jsem moc netrénoval ani na ten turnaj, takže cíle nejsou nějak vysoký. Jdu zápas od zápasu a budu se snažit každý zápas vyhrát. Letos jste absolvoval turnaj v Asii. Jaké to bylo? Jel jsem na 3 challengery, na větší turnaje. Mě z začátku roku se mi úplně nedařilo na futurech, tak jsem chtěl udělat nějakou změnu. Jel jsem do Asie a bylo to super. Samozřejmě ty challengery jsou prostě kvalitnější turnaje, lepší organizace, všechno. Takže já jsem si tam moc užil, hrál jsem poprvé kolo na challengeru, takže já jsem byl moc spokojený tam. Vy se pohybujete na rozhraní mezi challengery a futury. Tak jaká je to cesta, které ty turnaje patří mezi vaše oblíbené? Musí se to nějak kombinovat, no. Na futurech bych řekl, že je možná asi jednodušší možná uhrát body. Přenajdu na future, když budu hrát slušně, tak si vždycky věřím, že uhraju nějaký výsledek. Na challengeru je to asi těžší, ale zase mám šance na udělat nějaký opravdu velký výsledek. Musí se to kombinovat, no. Kvalifikace challengeru samozřejmě nejsou lehký, protože když člověk prohraje ve finále kvalitě na challengeru, tak nemá ani bod. Takže je to těžké, musím to nějak kombinovat teďka v létě. V loňské sezóně jste vyhrál 3 futury. To taky znamená, že letos musíte hodně obhajovat. Tak svědčí vám pozice favorita nebo obhájce? Úplně si to nějak nepřipouštím. Úplně člověk hraje hodně těch futurů, nějaký vyhraje, nějaký měsíce se daří, nějaký míň, úplně to nějak neřeším, ty body, ten žebříček. Takže je mi docela jedno. Člověk může být nasazený, může mít těžký lost, nebo může být nenasazený a může tam někdo vypadnout, takže moc to neřeším tohle. Ještě se zeptám, co vaše cíle pro zbytek sezóny? Zbytek sezóny, to těžký říkat, jelikož jsem tohle to ještě moc neuhrál. Nebudu říkat, že to je pro tuhle sezónu, ale samozřejmě cíle dostat se někam k tomu 200 do 250. místa, aby byla šance na ty kvalifikace Grand Slamu. To je pak velký skok. Jo, Václave, díky a jo, hodně štěstí dalším kole.